Jsme zpátky, Tětiva od The Switch, náš dnešní host. Všimnul jsi? Ale všimnul. Tohle je prostě úplně totálně high-tech bar. Já na to čumím jako kráva. Ano, slušný kanál na Žižkově. Poprvé v životě jsem ve slušném kanále a koukám a tady to total high-tech. Tady je to úplně jako u nás v Note 5, což je coworkingovej takový space pro mladý startupy. Jo, já si koukám, budu muset dát trošku pozor na ty tvoje výrazy, tím, abych se nestratil space pro nový, co? Jo. Po party nebo... Startupy. Jo. Slušný kanál tady opravdu neběží porno, tady běží normálně hudba běžně. Tak, chlapi, já už se radši nebudu ptát, jak se máte, to je v celku všem skvěle, jasný. Už máme super skvěle. Jenom protože jste prvníčky, my, jste tady předpokládám poprvé u nás ve flashbacku, tak připomenu, že mám na vás připravený takový zhruba 3 rundičky fotek, co jsem na vás kde vyštrachal. Svět internetu, nebo prostor internetu, na to velmi vděčný. Vždycky mi stačí jenom nějaký komentář, nějaká vzpomínka a tak podobně. Tomuhle se váže moje jako první otázka, jediná připravená. Dobrý. No, to je náš jeden z prvních koncertů, jsme ještě nebyli moc známí a jako začali jsme prostě pomalu, no, v klidu, menší stage a tak. Tak vy jste dneska co? 15-letá kapela? 20 letá. My máme na podzim 20 let. A budete to nějak slavit? No, doufám, že to oslavíme naší nejvelkolepější deskou a turné klubovým, ale jako nemáme naplánovanou nějakou mega oslavu. Jako 20 let tour. Asi, no, asi. Já se toho trochu bojím, protože kdykoliv jsem viděl 20 let, tak já jsem to měl spojený s kapelama jako Arakain, Argema, Olympic, Michal David. A teď, když mám napsat The Switch 20 let, tak mi to úplně jako nejde přes tu pusu. Jo. Je to šílený, já taky zatloukám. 20 je hodně už. To jsem rád, že jsme v té kategorii těch kapel, který právě se k tomu moc nehlásí. Není potřeba to říkat, jsme furt mladý, hezcí. No právě. A není potřeba říkat, že už tady docela takhle chvíli strádujem. Ne, ale opravdu mě zajímalo, jestli. Já jsem 20 let nečekal, to mě trošku zarazilo, ale máš to mít o to aspoň těžší. Jako, jaký jsi dosavadní vrchol té kapely jako za těch 20 let? Nějaký jako nějaký vrchol? Ale... To nemusí být vyloženě takhle jako koncertní, že tak máte i halový. Asi je to hodně, si myslím, osobní věc pro každého z nás. Obecně ta kapela byla na vrcholu, si myslím, s vydáním alba Beautiful, což už je dneska vlastně 10 let zpátky. To bylo, když jsme tak nějak do toho nejvíc šlápli a na té scéně se o nás hodně mluvilo. Vyhráli jsme hodně soutěží, měli jsme často klipy, běželi v televizi a to jsme byli fakt asi jako tak na vrcholu. No. Ale pro mě osobně jeden z vrcholů určitě bylo vystoupení v hale, když tady zrovna vidím fotku haly. Ne, teda tohle to není zrovna ten koncert, ale když se nám podařilo dostat se před kapelu Korn jako support do Tesla Areny, to bylo něco, o čem jsem vždycky sněl jako malý kluk, zkusit to zahrát si v té hale s tou akustikou té haly a tehdy se to podařilo a já si pamatuju ten moment a mám s tím fakt strašně silný emoce spojený, když jsme byli za tou stagí, ona je celá vykrytá vlastně černým plátnem, takže ty vůbec nevidíš, co se děje v hale. A uprostřed té obrovské megaplachty byly jen takový malinký vlastně dvířka, kde bylo vidět, že v hale se ještě svítí. A ty dvířka se zhasly a teď si slyšel těma dvířkama ten hukot. A měl jsem velký dvířek vlézt a byl si najednou na té stage jako před tím davem a to bylo úžasné. No. Na to nikdy nezapomenu. Ale nevím, co třeba jako pro TJ, jako je nějaký, protože TJ v té době s náma ještě nehrál. A... To teda ne. To má lehká, jako já se teď zasněl do toho tvýho momentu. Jo, úplně si to představil, jaký to bylo. Já no. Bylo to super. Ale, no, tak ještě se to dožijem, protože tomu věřím. Jo. Já takové renounce mám taky jako v kapele. Jako U toho arena mimochodem, já tam se třeba jako vybavuju, že když ta hala je prázdná, tak působila jako hrozně malá. To nedokážu vytlout z hlavy, že jsem se postavil jako do prostředí prázdné haly a říkám, to je jako tělocvičná. No, pak tam o pár hodin později přijdeš, tenkrát, pak to bylo vyprodaný. Vlastně si pamatuju. Tam jsem zjistil, že se fakt dá zažít moment, kdy se ti doslova do písmene podlamujou jako kolena, že jako já jsem jdem jako jít, jsem fakt jako opravdu, jsem jako netušil. No, ještě jenom malá technická, poslední TJ běžně má normálně v civilu hlasivky zhruba o 2-3 oktávy výš. Jako, myslím, že je to jako až takový drsňák. Je to prostě ta indispozice té rýmičky, nebo co to doves. Přesně tak, je ta rýmička pánská. Mimochodem, pánové, tohle mi to připomínal jako logo, protože jsem myslel, že to je váš koncert, že máte i stage ve tvaru svého legendárního loga, co si budem povídat. A oni to jsou prý snad Krištof. Je to tak. Já jsem to viděl někde na Facebooku, kde
to snad Krištof sdílel a někdo to k tomu napsal. Hele, ale mezi náma teda, co si ten Krajče teda fakt už myslí o sebe? Já chápu, že inspirace je inspirace, ale rozumíš, fikrást logo. To už je hodně, no. To už je hodně. To je dost. Jediný, co snad jako, že se chvástali, že jim to připravovala nějaká zahraniční asi produkce tý stage. Tak to je jediný obouva. A to moc zase kecá, že to si možná vymýšlí. Ale jako vzhledem tomu, že nechal tady 15 000 lidí dívat se na naše logo, dvě hodiny, no. Asi to přežiju, hele. Jsem s tím docela v pohodě. Já taky, co to je jasný. Ale zas tak plný to nemají, jak se furt říká. No nic, nemají, pojďme. Nemají, jsou tam nějaký takový díry. Jsou tam takový duchy. Kterým pár lampiček nesvítí. No pojďme od Richarda právě těm pevným tvrdým základům. Tak ty vole, to si pamatuju. No, jasně. Našel úplně ještě chvíli před dnešním natáčením. To byl mužská kytara. Chápu, to je samozřejmě jako... Rok 2004. To je špulák? To je Jarda Špulák. A tady to bylo to období, kdy my jsme vyhrávali ty soutěže kapel. V tom žlo... To je větší super crossover skejťák. Takhle to bylo v té době, takhle to bylo, kšiltovka. Jako my jsme o 10 let od sebe, takže pro mě je to jako funny. Tak v téhle době všichni prostě měli křiváky. A džíny, do kterých bychom se vešli vytvořit všichni. Tak, no, to teda. A my prostě jsme byli jako ten progres, no. Takže to bylo v době, no, to je jedno. No. Nicméně, tady na tom bylo zajímavý, že to je soutěž Bromovská kytara. No, no. To bylo takový náš soutěžní rok, kdy jsme se přihlásili do hodně soutěží najednou. Tuhle tu jsme nevyhráli, ale byli jsme druzí, jestli si to no, dobře to není úplně pravda, vyhráli jste. Tuhle jsme vyhráli. Mimochodem držíš právě v ruce tu trofej. Aha, tak já myslím, že na některý z těch soutěží jsme byli druzí. A to bylo tady, jo? Tady jste byli první. Tady jste byli skoro okolností první. A byla to teda ještě jenom technicky, to bylo divácká část a porota, jako by byla. A vy jste vyhráli tu porotcovskou část. Jo, lidem jste se moc nelíbili, ale... U lidí jste možná byli druzí. To je možný. Protože já to mám s tím spojený. Ale co si pamatuju, tak jsme dostali svíčku ve tvaru penisu. Tak to my jsme nebo. To mi jako přišlo docela zvláštní, víš, jako běžně dostaneš třeba soudek piva, nebo prostě poukala. To za druhý místo to bylo. No, to mohlo být první, ale rozumíš, že nafukovací panet napíšací. Ale bylo to taky divný, víš, jako prostě když ten zástupce, já nevím, města nebo koho, kdo nám to předával, nebo ten Jarda ti jako gratuluje a tak tady máte prostě jako cenu. Byl ten mé růžový penis. Péro. A vy se to drželi a říkám, no tak díky, jako super cena, se nám bude hodit do zkušebny. Tak pak to bylo ve zkušebně asi 10 let. A byla to opravdu jako hudební nějaká jako přehlídka, jestli to nebyl fakt nějaký festival nějaký? No já jsem si taky říkal, co to tam dělá, ale ano, byla to hudební přehlídka a byla to zvláštní cena. No. Ale když vidím tamhle tu keramickou cenu, tu trofej, tak to si pamatuju, no, to máš pravdu. To jsme měli potom ve zkušebně na poličce no, ještě hodně dlouho. Než se to ztratilo. Jsem si chtěl zeptat, a kde je, já ji neviděl. A to doma říkat nebudu. No, ale Broumov super, no, jako to si pamatuju. Hele, já jsem tady takhle omylem už takhle předčasně popojil takový sdružení sedmistrunejch kytaristů, nebo já nevím, prostě firmní hráči Ibanezu, nebo prostě. Jo. Našel si doufám, teď to není žlutý triko, ale zelený. Tak? Jo, Michael Ač pozná dokonce. A víš, se na něm vzal kapelu? Blink tam vidím, čtu, ne? Blink 182. A to tričko jsem si koupil v Americe v roce 2000 a vůbec jsem nevěděl, že to je kapela. A dostal jsem to a říkal jsem, to je cool, Blink, zajíc prostě. Fakt, a pak mi někdo říkal, jako posloucháš, jo? A já co, jako zajíce nebo co? A to je přeci kapela. Koupil víš? Jsem si triko vůbec, nevím, jak prostě to dneska je to nepředstavitelný, super. Že Blink 182 jako nikdo nezná, tak. I když je neposlouchá, ale tehdy to prostě byla začínající kapela, to je strašný. Mm-hmm. Tak mi řekni aspoň ten, kdo je nad tebou, protože to je takový ten takový Wes Borland pro chudý. Ten jako... nade mnou je DJW a je to kytarista z kapely Dolores Klan od Vaška Noida Barty. Ano. A s Lemkem hrál, no. Dneska už nehraje teda, ale to byl taková jako jeho největší, nejslavnější kapela. No. No v té době tak to vůbec byla taková, jako, že jo, Switch, Dolores Klan, Cocot Minute asi už jo, tam jo, nějak no. Byly, Pouštet možná. Ano, a ty bronské kytaře mimochodem skončily pod váma, jsem si vzpomněl. Jo. Jste byli první, Pouštet byli druhý. Zdravíme, vlastně už ani nefungují. No, no. A tam vlevo je Aleš Hudec, ten je byl v kapele J2Hu, to byla jedna z kapel, se kterými jsme začínali. To byly takový ty numetalový doby před rokem 2000, kolem roku 2000 a to bylo jako skvělý, no. A docela chodili i hodně lidí tady na ten žánr a
byly to výborný mejdany, turné, koncerty, mm-hmm. to bylo super. No. Tak to vládli světem, že jo, nějaký Limp Bizkit, Linkin Park. Linkin Park začínali vlastně v roce 2000, a, Korn, ale hodně Korn, Limp Bizkit, Deftones, ty alternativy, to fungovalo hodně. No. Crazy Town, jestli si pamatuješ. Mě to taky pohltilo, no. Musím se přiznat, že mě to taky pohltilo. No, tohle nevím, to se přiznám, to si myslím a taky, jako to už někdo nám přibyl v kapele, že? To byl můj nápad, ale fotka. Jo? To mám já na to svý. Tak PJ, konečně něco můžeš teďko říct taky ty, protože tak ale já ty jsi fakt ale teplý nějaký. Už se tak děje. Má teplotu? Jako? Ty vole, co mám dělat? Tak já myslím, že nějaký, aspoň něco k téhle fotce. Nějaký no přesně, rychle aspoň něco máme spadne. S tebou. A já jsem k tomu předtím měl nějaký poum, ale ten už si jako... Koho? Poum? No jako... Teď je mladý, verš, jako víš, on jede prostě tyhle ty výrazy. To mladšíš než já. No, jasně. Ty vole. Co říká, jak to Kostlivcovi? No vysvětli mi to, mě zajímá ten hráli jsme, jsme někde, no ten, jako... na ten si nespoň, na tom bylo něco jako, že... Ty už to ani nemůžeš vysvětlit vlastně po česku, jako to no, je takovej... Jakože tam bylo něco, že nastalo ticho a už nebyl hluk nebo tak, ale to teď říkám jen tak jenom, dá se to dohledat, můžeme to dohledat. Tady je dost pravděpodobně, že opravdu blouzní už. Tak. Jo, tak. No jo. A tak se mi jenom líbila prostě tohle stav. Vesnice s tou cedulí a... Ne, to je takový ten... Kapely se zapsal dobře, to byl kreativec, ty. To jsou takový ty spontánní nápady. Jeli jsme z koncertu. Jedeš prostě z koncertu třeba na koncert. Já myslím, že to snad byl přejezd možná. Jako, no to přejezd, ano, přejezd mezi dvoma koncertami. Že není moc čas, jako, že z koncertu ještě... Na dvoje, právě, ano. No. A je to taky všichni trochu zatahlý, unavený v té dodávce, prostě trošku jako odpočívají na ten další koncert a najednou někdo třeba TJ říká, ty vole, dělej, zastav a všichni, ty vole, jdi do prdele, ne, dělej, to musíme. A nakonec tam všichni jako vylezou a pak tak fotíme a všichni říkají, juchu, je to nejlepší den mýho života. A se to super, byl to, a tak cvak, tak jedem dál. No, celý to zase zvadne. Ale to je důvod, proč třeba jsme hrozně rádi, že máme TJ v kapele, protože jinak my bychom měli všichni už 120 kilo a už bychom byli takový fakt páprdové. Ty máš takhle, ty to tam držíš za vodou. Jo, on tomu dává hroznou energii, on je o 10 let mladší než my a tak jako dělá tyhle ty věci a my jsme potom rádi, jo. A když vidíš tu fotku někde potom na Facebooku nebo někde, tak si řekneš, sakra, je to dobře, že jsme zastavili. Jasně, protože víš, je tak pitomá, těch... že to, když tam dáš novou písničku, tak to s někým nehraje, ale hluk, vole, TJův nápad, tak prostě 120 lajků do minuty a jo, přesně tak, no. Dělá takže, to službu. A to vlevo je Čen, ten náš monitoring zukař, který s námi už je. Mm-hmm. A technik, no. Tak. To byl taky tvůj nápad, ne? Ne. No jasně, že jsme jeli na Colors of Ostrava a měli jsme tam... Kde jsme to vzali? No, měli jsme tam s sebou dvě šťávy no. a oni měli tyhle. Ty tohle tahají, jo? Kam se to dává? Má takhle na hlavu, jo? Tak. Tak jsme jo, to vzali, a když se to koukám, je to docela dobrý, jako bychom mohli klidně ještě použít někde. No, já ten svůj máma občas otávám na koncerty. Jo? Mm-hmm. Ale ještě jsem ho na tobě neviděl. A měl jsem ho na Fight Festu akorát. To byl jediný, kde jsem se odvážil, pač tam bylo dost lidí, tak jsem si řekl, tady to prodám prostě. No, mimochodem ty šťávy nejsou ani náznakem, samozřejmě nikdy viděl, že kecáte, tam noha, to máte... Ta noha, co je přeze mě, tak to je šťávý noha. To není moje. šťávy noha. No, tak jak bych jí tam tak jako nějak... Ne, tam jsem byl ty pixel, že on vypadá, že je chlupatá, takže... Je. Prostě... Vypadá, no, jo, právě, no. No. Ale kdybys měl 50 kilo a byl si jogín, tak bys to tak vydal úplně v hodě. No, mé prvačil a pod koleno... Já mu to nevěřím. Že jo, že už taky zkoušíš, podle mě ten dělá přesně tohle. Jako cigaretku ještě. To je úplně sečka. Jste tam mohli vyretušovat, jako vyretušovat tu cigaretku, protože ty máš tu pusu, tak kdyby si vyfukoval kouř. A tak u tebe v autě bych si nezapálil. To je pravda. Takže to nemůže být. Tohle mělo patřit ještě k těm kapelám, jakoby, jo, se kterými teda spolupracuješ. Jo, tak tady jo. Jako hned více, no vlastně na jednom místě, že jo? To bylo super, no. Když jsi úplně na začátku, jak to byly Charlie Strait? Charlie Strait, to už je 8 let zpátky. První z těch větších kapel, se kterou jsme dělali, pak Johnny Said The Number, ty byly takový následovníci, tam je vlastně uprostřed, že jo, ten šedivej a zelený, to jsou bráchové Balcárkové, dneska už jsou to Light and Love. Ano. A, no, šťáva nějaká po straně? Jaká šťáva, to je od Tondy mýho kolegy a společníka, přítelkyně, a potom nahoře Myšík, že jo, Adam a Voxel. Ano. Všechno dneska vlastně kluci z naší stáje a taková pro mě jako mladá generace těch popařů, která už je jako
pro mě symbolem toho, že ta mladá generace už se jako vymanila trošku z nějakého toho, z té historie, z té kultury, ve které ještě my jsme třeba vyrůstali a jsme jí trochu možná svázaný, trochu zasažený, který už jsou sebevědomí, vydělávají prostě slušný peníze, živí se hudbou, nemají ty bloky, všechno si prostě zařídí sami, fakt do toho šlapou a všem se daří. Jo. A že nikdo z nich fakt nedělá ten rock and roll. To prostě tady fakt nedělá, není. Nedělá, nedělá. Třeba člověče, jako mladých, čím dál tím míň. Když by se TJ odtrhnul, tak mladej furt je, co z něj tady dělá, že jo, Janka, tak... No. Jako když už, tak oni chtějí, aby u toho molekul vypadat, takže když už dělají, tak už dělají ten pokerovaný metalcore, něco. No takhle. Víš, jako takový ty Bring Me The Horizon, že jako jsme drsňáci, ale žehlička na vlasy, prostě hezký kérky, jako pěkně všechno, pudříky a tak. No dobře, ale stejně to tady není. No, tohle docela vzniká, podle mě ta metalcoreová mladá. Ty to prošlápnou. Scéna tady docela je velká. První. Jako, tady to je fakt, ale ty kérky chybí. Možná proto... A to je zase to krásný, že to nepotřebujou. A i přes to budou prošlápnout. Možná to, co říkáš, svědčí o tom, že o to není moc velký zájem, proto to není tak vidět. Ale já Chris Benzoon sleduju, jakoby, jaký žánry přibývají a vím, že tahle scéna je fakt obrovská, těch kapel je hrozně moc. Ale no, nejsem moc vidět, protože se nikam nedostanou vlastně jakoby do větší pozornosti jako běžného člověka. Nikde to nehrajou klipy, na festiákách nehrajou, v rádiu to nehrajou, takže je to spíš taková jakoby subkultura. No. To jsme to úplně tak jako... Jsem to chtěl radostnějíc teda uzavřít první blok fotek, teda se přiznám. Naše logo je docela radostný. Jo, to všechno proberem, že mi tam připravil asi 60 fotek vašeho loga. Mně takhle připadá hrozně teď takový úzký. Jako nacit, jo, takový jako drsný. No a... to si spojil s tím Krajčem na začátku celý, že jo, tak to se mi propojilo, tak to je. Možná. Možná. Pojďme si dát pecku, že to je omdlý, napřání, s tou mám velkou radost, taky moji velcí oblíbenci Marmozec.